Nás u dalšího výkladu, milí střelci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Máte nějaké svoje tajné přání, máte tady nějaké svoje jakoby i vize, sny, touhy? Ale máte pocit, jakoby, že o čem jakoby sníte, že je to pro vás jakoby teď momentálně v něčem jakoby až nedosažitelný cíl? Neměli byste se ale ve svých cílech a ve svých přání jakoby všechno má svůj čas a neměli byste být zvyklí, měli byste si nějaké věci opravdu jakoby promyslet, ale na druhou stranu byste se neměli strašně jakoby podceňovat. A to je právě ono. Vy na jednu stranu máte jakoby své sny, máte jakoby své touhy, ale na druhou stranu jakoby máte pocit, že je toho na vás moc, že si potřebujete odpočinout, že vlastně najednou máte pocit, že jste uvízli zase na nějakým jakoby trošku metrým bodě v nějakých věcech. A že se všechno nehýbá tak, jak jste si představovali, že vlastně dosáhli jste nějakého, někdo z vás dosáhl i nějakého úspěchu. Najednou, ale kde je jakoby ta radost, jo? Najednou pořád máte pocit, že musíte jít dál, ale vy jdete dál, vy nestagnujete. To je váš pocit z nějaký situace. Z někoho. Je to pocit z někoho. Nepřibíjejte na sebe zbytečně moc pocitů a emocí jiných lidí. Máte takovou tu tendenci. Pak se v tom ztrácíte, pak nevíte vlastně, co dělat. Nechoďte sami proti sobě. A více si věřte. V nějakých věcech byste měli zpomalit a v nějakých věcech zase přidat. V tomhle tom najít právě tu rovnováhu, najít tu rovnováhu sami v sobě. Někdo vám jakoby i rozmlouvá nějaké jakoby vaše konání a jakoby se snaží jakoby abyste byli více realistický, abyste nebyli tak zasněni, abyste se probudili do nějaké jakoby těžké jakoby reality, ale je to realita nějaký té osoby a není to nic společného jakoby s vámi to nerezonuje, s vámi to nesouzní, s vámi prostě nic se nemůže jakoby stát, protože vy jdete svojí životní cestou a vy se vyvíjíte a vy nežijete nějakou strašnou jakoby minulostí, ale měli byste se teď uzemnit. Chybí vám uzemnění, chybí vám jakoby ta radost, jakoby ta radost v srdci, taková to naplnění. Jo? Tohle to vám tam jakoby trošku chybí, ale nemusíte se toho bát, že tohle nepřijde. Záleží, jak s tímhle tím budete, jak s tímhle emocema a s tímhle informacema, do jaký hloubky. Tohle je teď o hloubce, jak moc do jaké hloubky chcete doopravdy jakoby jít. Ale pro vás příští polovina týdne bude hodně zlomová, až překvapivá. A nemusíte se toho bát, bude to pro vás pro nikoho v nějakých, pro jednoho z vás to bude určitě vysvobozený v nějaký věci. Splní se vám tam nějaký tajný přání, nějaký tajný sen se vám tam splní jednomu z vás. A takový to nasměrování, jo. Vy nestagnujete, zaplat pánbu, že nestagnujete, pořád se nějakým způsobem vyvíjíte, akorát tohle je ještě trošku jakoby potřeba jakoby najít sobě tu vnitřní sílu. Vy ji máte, ale tu vnitřní hodnotu té síly. Nebojovat, nehádat se. Nepřesvědčovat.
Přestaňte lidi přesvědčovat. Přestaňte lidi přesvědčovat, že něco. O něčem. Je to ztráta času, protože tyhle ty lidi to stejně prostě některý nepochopí, protože jsou prostě jinde. Ale to je jejich volba, že tam budou. V tom se trošku jakoby naivní, že by mohli jít nějakou tou vaší cestou, ale ty lidi nemůžou všichni jít vaší cestou. To nejde. Přesto nestagnujete. Přesto jdete pořád dál, se vyvíjíte, což je super, protože vy chcete. Což oni nechtějí. Kámen úrazu je, že ty lidi nechtějí. Vy chcete. Vy to tak cítíte. Jde o vaši podstatu. Jaká je vaše vnitřní podstata vašeho vnitřního světa? A jaká je jejich? Jejich jsou boje, chaos, všechno budeme řídit, všechno je v systému. No to všechno není vaše. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.